Ahoj, pizza, hlásí Dr. Z s další hrou ze série Dr. Z zkouší. Ta se jmenuje Multi Bombers. Bomberman, Super Bomberman, Atomic Bomberman. Ale hra, ale legendární hra o panáčkovi s bombama a s různýma bonusama se objevovala v tolik mutacích a různých verzích, že těžko z hlavy takhle spočítat a jednou z nich je teďka i Multi Bombers, hra, která se poměrně nedávno objevila na Steamu, je zdarma a přináší tenhle jednoduchý koncept Bombermana do 3D. Myslím si, že už předtím i byly nějaké takovéhle verze, varianty hry, kde to bylo 3D, ale nebo z prvního pohledu takhle, nevím, jako 3D, ale že to bylo FPS, to bylo first person a nebo ne FPS, FPS. A že teďka vlastně Multi Bombers přináší to, že můžete hrát za toho panáčka v prvním pohledu. No, hra je zdarma, je na Steamu, tady vpravo je z nějakého důvodu reklama na nějaký hosting, budiš. Single player nefunguje zatím, říkám, nevím jestli zatím, nebo to tam má jen tak, ale asi zatím, že jo. Multiplayer, settings, credit, statistiky a tak dále, a tak dále. Můžete podporovat projekt asi nějakýma donatama nebo něčím. Settings, full screen, hlasitost, aj, od začátku rozlišení, kvalita. Kvalita byla ze začátku nastavena na low. Nevím, na vodě se to projevuje, nevím, jestli na tady těch texturách. Nejenom na těle ne. Tak zajímavé. Počkej, jak to vypadá na low. Aha, to vypadá hodně divně. Tak a jazyk, čeština tam není, takže smůla, a asi to není úplně potřeba. Hlasitost jenom celková jedna, nemůžete efekty rozdělit ani hudbu, takže to je taky trošku škoda. Maximum snímku za sekundu, podporuje to Razer, evidentně, barvičky. A citlivost a FOV. FOV, field of view, tedy to, jak máte jaký máte rozhled, tak to nefunguje jaksi. A nefunguje ani sensitivity. Z nějakého důvodu. Nejde to tahat, nejde to klikat. Nevím. OK, pojďme dát multiplayer. Ano, všimli jste si, že jsem ještě nehrál multiplayer. Chtěl bych si ho zahrát. Ano, já jsem si všiml, že zase v nabídce nemáte multiplayer. Teda, že nemáte tutorial, že jsem nehrál. Takže v nabídce nemáte tutorial. OK, to je zajímavé. Mimochodem, tohle je Dr. Z zkouší série, ve které si vyzkoušíme hru, aniž bychom o ní předtím něco věděli. A jedná se o to, že vychází spousta her, spousta malých, takových méně známých her, na které prostě není čas. Není čas je hrát hodiny a hodiny, abychom si je vyzkoušeli a udělali z nich nějaké sáhodlouhé série. Proto takovýhle formát, kde se pokusím vyzkoušet co nejvíc her, aby se měli aspoň nějakou drobnou informaci a nějaký první dojem z toho, jak se to hraje, jaký to je a jestli to aspoň tak nějak jako stojí za to. A hru si zahrajeme teda prvních 15 minut a pak si to nějak zhodnotíme. I v průběhu si to zhodnotíme, takže teď se blížíme ke čtvrté minutě, tak zhruba v 19. minutě videa bychom měli skončit. Tak ano, zahraju si tutoriál, děkuji pěkně. Tak, OK. Hezká tapeta. Zdravím a vítejte do Multi Bomber tutoriál. Zde se naučíte základy, jak hrát tuto hru. Space Continue. To start of VSD, ano. Ten pohyb je takový plovoucí, že plujete, že vás to jako, jak kdybyste byli na skluzavce nějaký. Ano, dalším obrovským aspektem této hry je pokládání bomb. No. A v normální hře, v normální mači, musíte být opatrně, abyste sami nevyhodili do vzduchu. A tohle je tutoriál, takže damage je vypnutá, poškození vypnuté. Takže můžeme stisnout spacebar a... Aha, OK. A ono to nedělá, ale ty typické jako čáry, jak
jo? Že vy jste měli vždycky v Bombermanovi, že jste udělali jako, takže to bouchalo. Sem to nebouchlo, že jo? Ale bouchlo to sem a bylo to vždycky jedno, dvě, tři, čtyři třeba nebo takhle políček a pak byly bonusy, které se mohly sebrat a rozšířilo to tu ten efekt. Tu zálenost, na kterou to mohlo někoho zabít. Dobrá práce, dalším obrovským aspektem této hry jsou bonusy. Ano, výborně, o tom jsme se teďka bavili. Tyhle jsou, ty jsou zásadní, vlastně jsou, vám pomůžou k výhře. A tady vidíte nějaké příklady, jak mohou vypadat. A tohle je tutoriál, takže jsou vypnuté a nemůžete je zvednout. Tak to je super. Takže každý bonus má nějaký unikátní buff, nějaké unikátní vylepšení, které vidíme dole. Takže ten vlevo, ta bomba, krát jednou, vám ukazuje, kolik bomb můžete položit. Jo, tam bylo vždycky to, že můžete položit jednu bombu, ale jakmile jste zabrali bonusy, tak můžete třeba udělat jednu, dvě, tři, čtyři a tak dále. Maximálně tři můžeme položit. Ty křídílka, to bude rychlost, křídílka se rovná pěti, tohle je rychlost a ukazuje, jak jste rychlí, maximálně osm. A ta bomba s těma šipkama. Je šipka dole a šipka nahoře. To ukazuje vzdálenost, na jakou jdou vaše bomby. Každá dodává jeden extra blok, který může zničit maximálně čtyři. OK. Takže tohle je tutoriál. A teď jsme... Public matchmaking, what the hell is this? Budeme brousovat pro servery. Bomb. Evidentně to hraje spousta lidí. Ha! Takže se připojíme třeba na tuhle hru. A budeme doufat, že nás to připojí. Protože ne, tak, protože pokud ne, tak tohle video asi už skončilo. Vy ho nikdy neuvidíte. No servers. Zajímavé. Penis, 1, 2, 3. Nevím, jestli chci hrát s penisem, tak zkusíme tuhle druhou hru. Připojujeme se. A připojit se úplně jako nemůžeme. Tohle by byla fajn hra pro čtyři jako kámoše, kteří by spolu hráli. Love BK. Výborně. Hele, nějaký Japonec. Já jsem ready. Co vy, hoši? Výborně. Tak, aspoň si zahrajeme, hele, možná. Myslím si, že už tohle vám tak nějak jako naznačuje, že to není úplně nic extra. Tahle hra, že to nebude nějak... What the hell? Já jsem se zabil. Aha, OK. Že to nebude nějak extrémně populární. Jsem byl schovaný. Jak to, že ho to nezabilo? No tam blokuje. Se zabil sám. OK, dobrá. Zajímavé. Zajímavý systém serverů. Tak. Good Guffy se zabil. Tak to dáme sem a... Vyhrál jsem. Mám achievementy dva. Winner blown up dinner. Newbie. A teď se ta hra celá zasekla.
Ha. Super. A teď se mi tady zbláznila myš. Game over. Výborně. Nic. Ta hra je kaput. Hra si kákla a je kaput. No, tak. Ne, mně se to zaseklo. What the hell? OK. Počkej. Tady dáme bombu a teď by nás to nemělo zabít. Ta bomba je tady. A já jsem tady. A tyhle ty ocelové bloky by měly být. Odolný vůči výbuchům, ne? A měly by mě. Protože tady přežiju. Tak už to nebudeme tam. Jo. Tahle hra má trošku problém s tím, že vybuchujete, i když byste neměli vybuchovat. Protože teď jsem vybouchl tady, kam jsem dal bombu, i když jsem jí tam dával už několikrát a byl jsem schovaný tady a nevybouchl jsem. A předtím jsem asi třikrát po sebe vybouchl, když jsem dal bombu sem a byl jsem schovaný tady. Buď ta hra neskutečně laguje, protože tam to byl Japonec, a jestli on vytvářel server, tak ping jsem měl docela velký asi, tak je možný. A nebo má trošku problémy s tím, že třeba některé ty bloky by měly být neprůstřelné a nejsou. No, každopádně myslím, že tohle je hra, u které se asi nedostaneme ani na těch 15 minut. To, že to nikdo nehraje skoro, je jedna věc. To je jako samozřejmě vždycky problém začarovaného kruhu, kdy asi nikdo tu hru nechce hrát, protože ji nikdo nehraje, a protože ji nikdo nehraje, tak tu hru nikdo nechce hrát, že? Začarovaný kruh. To je jedna věc. Druhá věc, je fajn, že to je zadarmo, tak aspoň za to nemusíte utrácet. To je jakoby palec nahoru, palec dolů za to, že teda hold, to nikdo nehraje. Otřesný tohle, to, co to je, jako. To je fakt divný. A nastavení aspoň jako. Jo, mám okej pocit, že se mi to zase resetovalo zpátky, to za prvé, za druhé nejde upravit ani FOV, ani sensitivity, nic. Takže to, za to palec dolů určitě za to, že ten pohyb, to když se hejbete, tak je strašně, děkuju za odběr na YouTube, ten pohyb je strašně plovoucí, vyplujete, vy jste jak na nějakém kluzišti nebo na ničem, takže to je divný, strašně divný pocit, strašně blbý ovládání. A nakonec to, že prostě vybuchujete, i když byste teoreticky vybuchnout nebyli. Nevím, čím to je, jestli to je tím prostě, že byl divný ping, nebo že jsem ty bomby blbě pokládal, nebo jo, v Bombermanovi to bouchalo tak, že když jste položili bombu sem, tak to bouchalo s tímhle směrem a tímhle směrem a tímhle směrem a tímhle směrem. Když bych jí dal sem, tak to bouchá jenom tímhle směrem, protože tyhle ty jsou nezničitelné, tyhle bloky. Tak by to mělo být i tady. A bylo to, protože jsem dal bombu sem a schoval jsem se sem. Tak jsem přežil, ale to samozřejmě za předpokladu, že to jo, vybuchuje jenom takhle křížem, že to není jak klasický výbuch. No, každopádně ta hra úplně nedělá dobrou práci v tom, aby vám vysvětlila, jak to teda funguje. Není to ani grafický znázornění, jak to vybuchuje, protože Bomberman měl jasný ty čáry, že jo, tak tady mohlo být taky třeba. A to za prvý, za druhý, prostě divně to vybuchuje. Nevím, Multibombers, možná fajn, když máte čtyři lidi, nebo když jste čtyři a nevíte co si zahrát, tak
to asi jako není špatný, možná bych viděl i lepší hry, které se dají hrát takhle jako ve více lidech, a než z nich zrovna Multibombers. Třeba se to časem zlepší, je to nový poměrně, takže a je to zadarmo, že lidi na tom dělají jen tak jako ze srandy, protože třeba měli rádi Bombermana nebo Super Bombermana nebo jiný podobné hry, takže zase na druhou stranu super, že se snaží oživit klasiku, ale takhle by to nešlo. No. Tak to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Multibombers, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.